Ahoj, já vás všechny vítám u nového vlogu. Dneska je to speciální vlog, protože jedeme s mamkou na dovolenou, jedeme do Řecka. A akorát jsme na cestě do Prahy, je půlnoc a ve 3 hodiny máme být na parkovišti a v 5 letíme. Takže já se vám potom ozvu, až budeme asi v letadle. Uvidím. Tak jsou 3 hodiny, 3:30 a jsme na letišti. My už jsme nějakou dobu na ubytku, já jsem schválně natáčela, protože jsem docela v šoku z toho, jak to tady vypadá. Protože no to ubytko není úplně jako, že by to byla nějaká hrůza, ale spíš, že my jsme zvyklí na nějaký hotely a all inclusive a teďka jsme tady v takovém... No, takovým všelijakým ubytování. Ale spíš hlavně, co mě zarazilo, je, že to je úplně neuprostřed ničeho a pláže strašně daleko. A je to tady všechno z kopce a do kopce. Asi nejhorší, no. Jak ti filmaři to dělali, říká mamka, protože tady vlastně se natáčela Mamma Mia. Takže jak ti filmaři to dělali? No, máme tady návštěvu s náma. Říkáme jí Carlos, ale je to holka, takže je to Karlička. A už se tady úplně s náma zabydlila, takže to teďka naše kočka. A půjdu vám potom poukázat to ubytko, jak to tam vypadá. Hello. Hello. Hamburger. A co vznikalo, že to je? Ráno my se akorát chystáme snídat. Tady máme takové velké snídaňové kombo, když nic jiného tady nemáme. Máme jenom vlastně sír a to a ještě se nám vaří vajíčko. Chtěla jsem vám ukázat, že nám tady chodí na návštěvu moje kočky. Já mám podezření, že tady tahle ta jedna to všem vykecala těm kočkám a teďka to tady bude ještě horší. Toto je Karla, Karlička. Ty přišla nějaká další kočka za ní. A prostě je tady u nás. A Karla tady nová na nás čekala a teďka už k nám chodí i na ubytko do. A nesmějou se krmit, říkal pan majitel. No a takhle vlastně vypadá to ubytko, my už jsme tady trošku zabydlení, jo, takže tady jsme měli postel, je tady naštěstí teda klimatizace, ale ona strašně řve a ono to zní, jak když prší. Takže já když jsem se prostě z noci zbudila, tak jsem si myslela vždycky, že prší a já mám venku na žili jsem se nechala tričko, vždycky jsem se zbudila, takže zvukne tričko, ale vlastně neprší, že? Takhle máme skřín, to je jako taková fany, je tady lednička, ono to strašně špatně mrazí samozřejmě. Taková profesionální kuchyň tady. Ty vajíčka, tak máme takhle kuchyň. A takovouhle máme koupelnu. Takhle. Okno takový se síčkou, ale já se bojím, takže ho vždycky zavírám taky tak. To jsem já. Tady mám všechno vyskládané, protože nám by se to tady pak nevyšlo, protože jsem to měla v té tašce. A ta taška tady není jakoby odkládací žádná jako polička nebo něco. Takže tady má mamka svoje, já jsem si tady vyskládala pár věcí a tohle je zbytek mu. A toto je mamky. No. A tady jsem si vzala i ručníky na obličí svoje, protože tady tyhle ty ručníky ještě jsem si vzala, protože tady tyhle ty jejich, co jsme dostali od nich, jsou úplně strašně drsné. Prostě hrozně. To určitě není, ještě když teďka já mám zrovna jako docela podražděný ten obličej, tak by mi to prostě nedělalo určitě dobře. Fuj. Karla. Hodu je tady tohle zrcadlo. Je docela hezký světlo a myslím si, že by tady mohly být hezký fotky. Takhle. Že by tady mohly být hezké fotky. Nevíte to, že mamce se ztratila jedna kabela? A mi řekni, jak se ti ztratila ta kabela. To nevím. Hele, ona mamka totiž šla do obchodu a šla vlastně s tou její kolegyní a s těma jejíma dětskama. A přijela a přišla bez rajčat, bez meruňky, bez nutely. Prostě jedna taška jí z nějakého záhadného důvodu chybí a vůbec neví, kde ho ztratila. Takže nemáme žádnou zeleninu ani ovoce. Vypadá teda naše pláž. Nahráváš? Jo. Tak já jsem teďka poprosila mamku, aby mě tady nahrála, jak řídím. Protože my jedeme teďka do obchodu. Její kolegyně dostala, nebo půjčila si auto a půjčila nám ho. Každýho máme, jak vypadá. Takový super čupr, takový prdítko. Úplně mega tvrdou spojku, ale snad se tady nějak odřídím. A teďka vlastně, tady člověk jde jenom rovně už. Ale. Těžko.
do nějakého tady tradičního, nebo co to je, nějakého supermarketu. To nic není. Jo, vidíte, jak je tady skoro všechno tak jako... O, co to je? Ne, jo, co to je ta bývá. Kopíme si olivy. Jo, a co s ní budeme dělat? To má nějaký šušu. To je nějaký proteinový drinčík. A skoro žádný jogurtin. Co to je celý? Ramu? Můžem si koupit ramu, já ho mám radši. Jako pamatánky maso nebo něco takového. Je, tady má iPudding proteinový. Kinder vajíčko. To bude jediný chleba, co tady bude. Taky bezlepkovej. Spíš tam je věc, jak bychom si to udělali, že? Nemám ani pánvičku. Takový jsme přijeli fárem, to koukáte, co? Máme kolu, tady máme nějakou pos. A v takovém jsme byli super, super, supermarketu. Skupilo se. V tom obchodě jsme platili nějakých 86 euro, ale myslím si, že je to dražší i tím, že jsme na nějakém random malém ostrově a prostě to tady stojí víc. To jsem dovezla, že jo, protože tady jsou malé uličky, prostě jsem nějakým způsobem dostal. Tak si myslím, že to bude tím, že to je prostě, že tím to bude, že to je jako dražší než u nás. Kupovali jsme si jídlo na nějaký 3-4 dny s tím, že vlastně my tady nemáme žádný jídlo, žádný snídaně, oběd, večeře, nic, takže jsme museli jako pokoupit. Štěstí ono to vydrží docela dost, to jídlo jako fresh. Že bychom koupili vlastně toasták a on byl zabalený ještě v jednom obale. Ale fakt jako zase je pravda, že vydrží fresh, no. Karle. Bo Eriko. Čistíš se? Eričino, nazdar. Eriko, čau. Já jsem mě lekla. Velmi kvalitní strava, musím říct tady. Akorát ráno, já jsem teďka asi 3 dny nenatáčela, protože jsem si říkala, že tady stejně budu 12 dní, tak už je to jedno, jestli budu natáčet ty první 3 nebo ty poslední 3. A teďka dneska právě pojedeme s mamkou do města a pojedeme předtím se ještě vykoupat teďka dopoledne. Já už jsem tady v plavkách nachystaná a máme takovou special snídaní, jo? Koukněte, jo? A já jsem včera babce koupala v obchodě levně majonézu, tak je strašně spokojená a má radost. A máme takhle párky, já jsem si k tomu dala ještě ty těstoviny ze včera, aby se dojedly. Pak je tady rajčátko a chleba, čajček, no. A tady máme kočičky zase. To je Eržika. My jsme si ho tak pojmenovali. Je Carlos. No jo. No já teďka pojedu tady v tom tričku. Jako jsem se teďka spálila prostě úplně brutálně těch prvních pár dní, tak jsem musela mít na sebe to tričko. Ale už jsem měla včera normálně plavky a zvládla jsem to, akorát jsem se musela tak 5x přemazat, jo. Takže mám potím tady tyhle ty plavky. Celou dobu jsem normálně měla ty černý, jakoby jednodílný, ale dneska jsem si chtěla vzít jiný, abych si trošku opálila i břicho, jo. Takže mám tady tyhle ty oranžové plavečky. Pojedeme autem, protože tady se bez auta fakt člověk nikam nedostane. Tady to všechno z kopce do kopce, všude možně. A jedeme na pláž. Panormálně jsme tam byli včera, moc se nám tam líbilo, bylo to hezčí než tady ta pláž u nás. Tak jsme si řekli, že tam zajedeme ještě znova dneska a odpoledne pojedeme nakupovat do města, kde bych vás taky chtěl vzít po těch krámkách. Jo. Tak dneska je poprvé, co jsem tady za celou dobu zažila, že je tady takový divno počasí, že není prostě úplný obrovský vedro. A přitom dneska měly být úplně největší vedra a je tady jako, že nesvítí ani sluníčko. Jo, už normálně tady úplně giga vedro, dneska nic. A jsme teda na té panormě. Už jsme ve městě, sedíme zrovna na kafi a dneska je úplně crazy, šíleně obrovský vedro. Protože my jsme to nějak nevypočítali, ale ráno bylo prostě jakoby chladně, škodu bylo zataženo a byli jsme se koupat, že? A to jsme si říkali, že ježiši, škoda. A teďka jsme tady a je tady úplně ale šílený vedro. Úplně mi teče pod z noh. Strašný. Tady jsem si objednala frappé se zmrzy. Ou, někdo nesl to brčko. A mamka má cappuccino Fredo. Ale třeba půl vody. Jo. Takhle to tady vypadá. Jsem si něco koupila. Vršek. Takhle všude jako různý šperky a hlavně tady mají hodně takových jako šatů, takových jako hadřiček. Tak potom se s mamkou díváme. Tady mají nějaké suvenýry. Hele, tam má nějakou svíčku. Ne, to je body gel.
Tam jsme byli v nějaké postranní uličce, tady už jsme ve městě. Tohle ty sladký baklavy a podobné věci. No, to se mi líbí, takový minimalistický oka. Vlajka nevlajkuje. Tady nějací řeci začaly zvát na rande. Jeden mi začal vypisovat, že mě prej vidí v pekárně. Já jsem byla doma. A on prej, já tě vidím. Kam? Ne? A on, aha, jsem se zespoň, to promiň. Jsem mi takhle začal vypisovat nějaký řek. A pak ještě jeden. A ten mi aj vyvolává už. Přitom já jsem mu jako nic, jako... V podstatě já mu odepisuji jednoslovně a on si to bude nějak, já nevím, a už v 11 večer chtěl být v nějakým baru tady. A pak mi v 23.09 psal, že jsem nepřišla. Že já jsem nic nepotvrdila. My už jsme na pokoji a úplně jsme mrtví. Šel jsem si ho sprchovat. Koupili jsme si pizzu po cestě. Byli jsme na nákupu po cestě. A jdu se najíst teďka. Já vám ji ukážu. A už čeká Eržíka. Takovou mám. A dělejte se třeba paničku na tvrdo. Dobrý to. Nebudu se jí smát. Skočila jsem nám prostě na s mamkou. Vyslaný, plně mám slaný, plně mám sladký. A tady tyhle ty dvě kávičky, to jsou cappuccino Freddo. A je to strašně dobré. Je to mnohem lepší než frappe, protože frappe je tady takový jako... Frappe je myslím řecký, že? A ono je strašně takový hořký. Prostě jak... Když se jakoby objednám, tak vždycky se vás zeptají, chcete sladký, chcete tam cukr, chcete tam mlíko, řekneš jo, ale pak to chutná, kdyby tam to mlíko vlastně vůbec nebylo. Takže tady tohle to cappuccino Freddo je mnohem lepší a je to prostě jiný. Je to jiný, lepší, chutná to víc jako ledová káva prostě. A pak vám doma ukážu ty sladoučky, co jsme si koupili. Takže, první tady máme takový čokoládový croissant, pak je tady čokorolka. Toto by mělo být nějaký slaný s fetou a tady jsou ty dvě kapučiny. Megalomanský pečivo. A strašně fouká! Dívej se na ní. Eržuko! Mister! To je kočisko naše. Guys, tak já bych vám dala nějaký update, co se tady vlastně děje, protože už je myslím pátek a my jedeme už v úterý ráno domů. Chci dát jenom nějaký update. Vlastně jezdíme k jiné pláži, protože ta naše je z takového kopce hnusného do kopce obrovského škaredého. Přitom je tady prostě třeba půl kilaku dolů, ale my tam nechodíme. My jezdíme normálně na Panormos, který je vlastně přes celý ostrov. Takže jako to prostě jedete prostě. Takže tam se jezdíme koupat. Je to tam mnohem lepší, je tam čistší voda, je tam prostě méně lidí, je tam lepší bar, je tam větší výběr, může se tam člověk i normálně najíst, záchod, prostě je to tam lepší. Je to taková lepší pláž než tady na tom Stafilosu. Nám se tam líbí víc, takže jezdíme tam. Akorát jsem teda zjistila, že bez auta se tady fakt jako člověk neobejde, nebo bez nějakého dopravního prostředku, který by se někam dostával, protože to se nedá. To je všechno z kopce do kopce a je tady všechno tak blízko až vlastně strašně daleko. Ale teda musím říct, jo, že prostě jsou věci, na které se těším domů. Jedno z nich je můj pes, druhý je můj přítel. Tady je první samozřejmě, ale těším se domů, jakoby k nám domů na mýho psa. Svoji koupelnu, na svůj kondicionér, protože já jsem si ho nevzala, protože jsem si říká, je dobrý, protože já už jsem vlastně převzala. Měla větší ten limit, že, na váze, na kila, protože mi se mohly být jenom 15 kg v kufru. Už jsem měla velký ten, že, velkou váhu toho kufru, tak říkám, ne, tak. Kondicionér si brát nebudu, ho fakt úplně mám brutálně suchý a vysušený vlasy, konečky, všechno. Mám teda sebou ten šampon od Hairburst a ten je super, ten úplně krásně voní a prostě ten mi dělá dobře. Bez toho kondicionéru je to úplně strašně. Mám suchý strašně ruce, nevzala jsem si krém na ruce, protože já mám milion tisíc krémů, ale prostě já si ruce moc nemažu, nevezmu si je. Vezmu si ho, ono suchý ruce jak kráva. A stejně tak mám aj úplně vysušený obličej. Teďka jsem si zrovna namazala SPF-ko, tak je takovej spíš mastnej, ale mám ho fakt suchý. Mám suchý strašně rty, naštěstí jsem si vzala jakoby balzám, naštěstí mě to napadlo. A ještě se těším na normální jídlo. Na normální jídlo, prostě na normální zeleninu, ovoce, prostě to, co mám doma. Protože my tady jíme tak jakoby různě, no, tak jakoby... Jak tady chcete jíst, že? Tady je jedna plotinka, kde se pomalu nedá nic uvařit. Včera uvařila nějakou omáčku prostě z klobásky a na těstoviny a mě to moc nechutnalo.
Dneska chce udělat těstovinový salát, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Ale moc se tady jako jíst nedá, no. Takže už se těším domů, až budu mít svoje normální jídlo, normální zeleninu, normální ovoce, normální maso. Prostě na svůj normální jídelníček. Takhle bych určitě nedokázala jíst třeba do konce života. Vám natáčela to město, tak prostě my jsme se tam mají fotili a všechno. A já jsem měla na sobě úplně fakt nejhorší outfit, který jsem si na sebe mohla vzít. Prostě vůbec jsem se v něm necítila dobře. Na těch fotkách jsem podle mě vypadala úplně strašně, no prostě. Já umývala vlasy a dala jsem si tam takovou jakoby olejček, protože mám úplně mega suchý. No měla jsem je úplně hnusný, mastný prostě. Teďka jsem měla na sobě takový divný outfit prostě úplej. Máme poslední den, jako uteklo to jak voda, jakože fakt extrémně rychle to uteklo. Ve výsledku to bylo docela fajn. Doufám, že v pořádku doletíme domů. A dneska půjdeme ještě na pláž, asi za půl hodinky půjdu se převlít. A určitě vám k tomu ještě něco řeknu, třeba doma. Ještě dneska odpoledne, když budu mít čas. Bylo jako fakt zajímavý. Jako bylo to tady zajímavý, spíš jsem si tady zažila. Ale nevlogovala jsem tolik, protože víte co? Když jste tady prostě s lidma, se kterými se tak dobře neznáte, a tak prostě nechcete moc vytahovat tu kameru a ten mobil a prostě vlogovat je, nebo prostě by se jich jako že, myslím, že bych se s ním mohla normálně domluvit, ale není mi to úplně jako, je to docela blbý, no, kdyby tady byla jenom já a mamka, tak asi jo, protože ona věděla, že budu vlogovat. Ale dneska pojeme na jinou pláž, tak bych vám mohla ukázat tu pláž. Hnedka za něho je nějaká nuda pláž, tam teda nebudem, protože my jsme tady měli tak trošičku beef s majitelama, plus já jsem si zažila takový, když jsem se bála, že mě někdo unese, tak potom jak přijedu domů, tak chci o tom udělat video. A jinak na svým Hero Hero už jsem spustila tu hubnoucí poradnu, já jsem to říkala moc krát, že to, já to, neberte to prostě jako, že to je nějaká odborná pomoc, ale berte to jako, předání mé nějaké zkušenosti tady s tím a s tím, že bych vám taky mohla pomoct, ale prostě nestavím se do pozice odborníka, říkám to pořád, říkám to neustále a furt mě z toho někdo osočuje, ale přitom tak vůbec není, ale myslím si, že ten, kdo mě tam sleduje, tak mě tam sleduje hlavně proto, že mě chce podpořit a to, že já mu jakoby nějakým způsobem dokážu předat svoje zkušenosti a znalosti, které jakoby mám, že na tom není vůbec nic špatného, navíc když ještě já jsem prostě člověk, který fakt jako se hodně vzdělává ve životním stylu, ve fitness lifestyle, ve výživě. Já vím, že na to nevypadám. Já vím, že byste si prostě, když byste viděli takhle nějakou tlustěžku, že byste si neřekli, že prostě něco se sebou dělá. Ale to je právě ta věc, kdy to je taky jedna z věcí, o kterých jsem sama chtěla mluvit, že prostě lidi soudí bez toho, aby něco věděli. Ale to je asi jako prostě, že to k tomu nějakým způsobem patří. Ale teďka já jsem prostě dávala na Instagram fotku se salátem. Prostě úplně ten první den, tak na dovolené jsme byli na večeři a mamka mě vyfotila prostě, jak jím salát. A mně se ty fotky strašně líbily a dala jsem si je na Instagram normálně jako fotku. A prostě já jsem tam dostala tolik komentářů odporných prostě o tom, že prostě proč jsem tak tlustá strašně, já vůbec nevím, kde se ta fotka dostala, jestli to někdo sdílil, nebo jestli se dostala jakoby do takového toho feedu prostě, protože fotka se na Instagramu už takhle jakoby nerozšiřuje tolik jako Reelsko, že jo, Reelsko prostě lidem vyskočí jako random, ale fotka? Tak jsem tam měla prostě komentáře o tom, jak pod stolem mám zbytek jídla a prostě proč jsem tak strašně tlustá a prostě proč jím salát, když mi to nepomůže a prostě takhle, a já úplně si říkám, jako fakt prostě, někoho takhle dokáže rozčílit fotka tlustého člověka, jak jí salát? Jako fakt. Ale já si zase říkám, že tohle prostě nejsou lidi, jo. Toto prostě nejsou lidi, to jsou nějaký jako tady inner persons, prostě nějaký jako tady vnitřní, nějaký nevyrovnanosti těch lidí, kteří prostě oni se takhle ventilujou. Protože já jako ne, já tady úplně přeskočím, jo. Ale já studuju vlastně filozofii a často se jakoby přistihnu u toho, že jako takhle prostě dost filozofuju nad věcma. A proto jsem to šla studovat dobře.
i často takhle se snažím jakoby najít v tom nějakou filozofii, tady v tomhle tom, prostě tady v tom, jak tady tyhle ty lidi jako fungují, nebo co to je za typ lidí, jo, protože znáte někoho takového osobně? Já ne. A v životě bych si nedokázala představit, že někdo z mých blízkých, z mých kamarádů, kamarádek by šel a někoho by takhle začal anonymně urážet. Takže já si myslím, že to je prostě nějaký jakoby takový vnitřní potřeba někoho furt srážet. A úplně jsem odskočila od toho, co jsem chtěla říct. Že lidi jakoby vidí tlustýho a už nevidí, co je zatím, jestli už něco zhubl. To je stejné, jak jsem teďka viděla na TikToku od nějaké slečny, co běhá a říkala tam, jakoby, jak překonat ten strach z toho běhání. Říkala tam, když tebe někdo potká, když běžíš, ten člověk neví, kolik jsi uběhla. On to neví. On ví, že běžíš. Neví, jestli máš se svou 10 km nebo 10 metrů, jo? No 10 metrů, 100 metrů. Třeba to, že já jsem ušla už prostě třeba přes půlku svojí nějaký cesty tady. Před od morbidní obezity prostě, když jsem se nemohla ani hnout, ani vyjít schody. Jsem prostě došla na holku, která chodí 6x týdně do fitka. Cvičí, žije zdravě, funguje, jo? Prostě stará se o sebe. Ale to člověk, to ostatní prostě nevidí. A to je ono, že prostě já dám fotku se salátem a já prostě nejsem hubená. Já to neříkám nikdy, nijak, netvrdím to o sobě, neříkám, že jsem na konci. Furt mě prostě někdo píše, že to je málo, musí zhubnout víc, ano. Nebo ne, nemusím, chci a hubnu dál. A to, že teďka jsem v nějakém bodu toho progresu, té cesty, přece neznamená, že bych měla být za to jako šejmována, jo, nějakým způsobem. Že prostě jsem tady a nejsem jakoby na konci. Rozumíme si, stejně ta cesta asi nikdy neskončí pravděpodobně, protože toto, takhle, nebo takhle ne, ale vypadat takhle, takhle mi trvalo se do toho dostat celý můj život, což je 20 let. Takže jestli až zhubnu tohle, to bude trvat třeba 4 roky dohromady, jo. To prostě nejde, zhubnout 100 kilo, což já bych chtěla zhubnout dohromady, nejde zhubnout během půl roku, roku, to nejde. To by šlo možná, kdyby šel na tu operaci, o které chci taky mluvit na svým Hero Hero. A neříkám, že ta operace je prostě easy way out, jo, prostě furt je důležitější to, aby ten člověk zhubl, aby byl zdravý. Jenže potom je otázka, za jakou je to cenu a jestli to za to stojí. Mně by to za to osobně nestálo a nechtěla bych to. A jsem ráda, že jsem na tu operaci nakonec nešla a že jsem si to prostě udělala všechno sama a svou silou a svýma úsudkama a vším. Ale prostě vím o jedné influencerce, která tam šla a myslím si, že teďka sklízí nějaký ovace, který by sklízet neměla.